lidi, kteří šíří názor, že peníze nejsou důležité, nebo se vás snaží odradit od toho, abyste šli a vydělali více peněz. Pokud jste podnikatele, tak to dělají zaprvé proto, že mají ve svém životě vlastní selhání na tom vydělat více peněz. Tedy selhali a nechcou vidět ostatní, že v této oblasti uspívají, protože by je to ranilo. Za druhé, protože nerozumí tomu, že jakákoliv dobrá myšlenka, velký projekt, jakýkoliv hodnotný produkt potřebuje velké financování proto, aby prorazil do světa. Za třetí, protože byli zmanipulováni filmy, systémem, televizí, který poukazuje na bohaté lidi jako na zlé lidi, povrchní lidi a spojují vydělávání peněz vždy s podvodem. Drogoví díleři, mafiáni. Mně se to stalo v minulosti taky. Já jsem si skutečně v minulosti myslel, že peníze jsou často spojené s tím, že to je zlý člověk. Až moje vlastní pozorování a vlastní zkušenost mi ukázala, že existuje spoustu velmi bohatých lidí, kteří dělají o mnoho daleko větší věci než lidi, kteří peníze nemají. Včetně mě, když jsem je neměl. Proto považuji za svoji morální povinnost, když vidím, jak peníze dokážou rozpumpovat projekty, kolik problémů v životě dokážou vyřešit, kolika lidem se dá pomoct díky penězům, tak je mojí morální povinností to říct lidem. Pravda je taková, že peníze umožňují dělat věci ve větším. Svět potřebuje více bohatých lidí, kteří mají dobré záměry a kteří chcou zlepšovat svoje okolí. Nevěřte bláznům a magorům, kteří za každým vyděláváním peněz, za každou snahou lidí vzdělat v penězích, vidí scam, podvod, protože jsou opravdu duševně nemocní, že nedokážou rozlišovat a hážou všechno do jednoho pytle a to je velmi iracionální. Peníze dokážou přispět ke šťastnějšímu životu, dokážou přispět ke spoustu pozitivním věcem.